Zastupitelé Frenštátu pod Radhoštěm na svém dubnovém zasedání řešili i žádost o zapůjčení sochy Radegasta. S tou přišli pořadatelé připravované výstavy Národního zemědělského muzea v Ostravě. Budeme dělat všechno proto, aby se nejednalo jenom čistě o prezentaci práce Albina Poláška, ale aby to bylo právě bráno jako atraktivita, která je tady z regionu, aby návštěvníkům, kteří do Frenštátu nezavítají, ale zavítají na tu výstavu, řekla, aha, sem můžu zajít příští víkend, podívat se. Originál sochy Radegasta by podle jejich plánů měl být hlavním exponátem části výstavy věnované 50-letému výročí pivovaru Nošovice, který má Radegasta v logu i názvu firmy. Sochu Radegasta, která je nejvzácnější umělecký artefakt tohoto města, bychom neměli půjčovat k takovým účelům. Pokud by se jednalo ještě o nějakou uměleckou výstavu nějakých světových děl, ale myslím si, že pro tyto účely říkám rozhodně ne. Nevidím důvod, proč by město mělo půjčovat tu sochu zadarmo. Část zastupitelů řešila i to, jestli by město mělo za zapůjčení sochy získat peníze z pronájmu. Pořadatelé výstavy ale tvrdí, že expozice není komerční akcí pivovaru a muzeum nemá na zaplacení pronájmu fondy. Určitě jsem pro, aby zapůjčena byla, protože si myslím, že je to dobrá reklama pro město, že město se tím vlastně dostane do daleko širšího podvědomí. A to, že my tý tady chvíličku nebudeme mít pár měsíců, tak nám to může přilákat ale spoustu jiných lidí, turistů, z kterých potom můžeme mít další vlastně jak peníze, tak prostě bude se jim to líbit třeba. Zastupitelé nakonec těsnou většinou odsouhlasili záměr sochu zapůjčit, chtějí ale doplnit další podrobnosti do smlouvy s muzeem. O tom, jestli se nakonec Radegast z vestibulu radnice bude na 10 měsíců stěhovat a za jakých podmínek, bude frenštátské zastupitelstvo hlasovat v červnu.